Zdravím vás u tohoto videa. Už víc jak týden si hraju s novým Galaxy Z Flipem a za tu dobu jsem stihl telefon pořádně otestovat a vyzkoušet. Takže tady pro vás teďka mám kompletní recenzi, jaký tento nový futuristický telefon od Samsungu vlastně je. Tak se na něho pojďme podívat. Já jsem Matěj Švancer a vítám vás na kanále Recenze.cz. Unboxing a první dojmy z tohoto telefonu už jsem natočil, takže pokud vás to zajímá, klidně toto video stopněte a koukněte se nejdřív právě na unboxing a první dojmy a až potom se vraťte k tomuto videu. U tohoto telefonu asi nikoho až tolik nezajímají běžné specifikace, ale jen pro představu vám je tady zmíním. Galaxy Z Flip má 256 GB interní úložiště, 8 GB RAM a nejnovější procesor Snapdragon 855+. Není teda tak výkonný jako třeba nový Galaxy S20 Ultra, ale vše zvládá úplně v pohodě, včetně multitaskingu a hraní her. Baterka má kapacitu 3300 mAh, což na telefon s velkým displejem není úplně moc. Ale když si člověk uvědomí, že se telefon ohýbá a velkou část těla zabírá právě kloub, je to docela v pohodě. Určitě nedostanete takovou výdrž, jaká je u většiny nových top modelů, ale na celý den běžného používání vám to bude v klidu stačit. Hlavní displej má 6,7 palce s rozlišením 2636 na 1080 pixelů a je nezvykle protáhlý a úzký. Díky tomu se telefon lépe drží, ale má unikátní poměr stran. Většina aplikací je na to uspůsobená a třeba některé hry díky tomu podle mě vypadají ještě lépe. Ale třeba u videí máte právě kvůli tomuto poměru stran opravdu velké černé pruhy nevyužitého místa. U displeje se hodně řešilo jeho provedení. Samsung při představování zmiňoval novou technologii, díky které je displej skleněný. Nakonec se ukázalo, že je tam opravdu sklo, ale je na něm ještě plastová folie. To znamená, že je displej pořád hodně náchylný na poškrábání, ale na dotek při běžném používání je mnohem příjemnější než byl Galaxy Fold. Obecně vypadá displej dobře a hezky se na něj dívá. Sice můžete vidět i prstem cítit prohlubeň v místě kloubu telefonu, ale když jsem se na to přímo nesoustředil, bylo docela lehké ji ignorovat. AMOLED displej má nahoře uprostřed průstřel na selfie kameru, která má 10 megapixelů a není nic moc, což ale vůbec nevadí, protože selfie můžete u tohoto telefonu dělat i ze zadních foťáků. Slouží k tomu tento malý displej, kam si můžete u focení promítnout náhled. Displej je opravdu malý, tak akorát, abyste u selfie viděli, jestli jste v záběru nebo ne, ale nic víc vlastně nepotřebujete. Po vyfocení otočíte telefon a na všechno se podíváte na hlavním displeji. To je bohužel jedna z mála možností, jak můžete tento PIDI displej na přední straně využít. Protože má pouze 1,1 palců a rozlišení 300 na 112 pixelů, moc se na něj nevleze. Když máte telefon zavřený, zobrazí se vám na něj stav baterky, čas a případně počet a typ notifikací. Když si ale chcete delší zprávu nebo třeba mail přečíst, musíte telefon otevřít. To je určitě první věc, kterou bych na Z Flipu vylepšil, pokud by to bylo možné. Už teďka je to model na hranici technologických možností, ale věřím, že do budoucna se to ještě vyvine a ten menší displej bude moct být na většině přední strany telefonu a bude mnohem užitečnější. Na straně telefonu je čtečka otisků prstů, která je přímo v zamykacím tlačítku a funguje bezchybně a rychle. Klidně bych vrátil čtečky otisků spod displeju takto na kraj telefonu na zamykací tlačítko. Čtečky pod displejem zatím nejsou tak rychlé a ani spolehlivé. Z Flip dostal set foťáků z loňských modelů Galaxy S10. Ty nejsou vůbec špatné, ale vzhledem k tomu, kdy Z Flip vyšel a kolik stojí, čekal jsem, že dostane spíše foťáky z letošních top modelů Galaxy S20. Obě čočky mají 12 megapixelů, ale mají dost rozdílné podání fotek. Třeba co se týče vyvážení bílé, jsou na tom každá úplně jinak. Design a celkové provedení Z Flipu je na opravdu dobré úrovni, ale nejvíc mě potěšil ten ohýbací mechanismus. Vytvořit jej, aby fungoval takto dobře, muselo být opravdu náročné a já jsem s ním byl maximálně spokojený. Klade tak akorát odpor a funguje přesně jak má. Z Flip navíc můžete zohnout do pravého úhlu a postavit třeba na stůl. To se může hodit na videohovory nebo multitasking. U ohebných telefonů jsem se tohoto mechanismu hodně bál. Je to pohyblivá součástka a dost složitá část, ale očividně si s tím Samsung uměl poradit a kloub je podle mě odladěný úplně ideálně. Samozřejmě zatím telefon není voděodolný a nesmí se do mechanismu dostat nějaké nečistoty, ale i to se časem určitě odladí. Z Flip je úplně super telefon, který bych ale skoro nikomu nedoporučoval ke koupi. Ohebné telefony jsou pořád teprve na začátku a jsou málo odolné a hodně drahé. Třeba konkrétně Z Flip aktuálně stojí okolo 40 000 korun. Za tu cenu si jej opravdu koupí spíš nějaký nadšenec, který peníze řešit nemusí.
I pro nás ostatní je ale představení Z Flipu určitě dobrá zpráva. Znamená to totiž, že Samsung to s ohebnými telefony myslí opravdu vážně. A dál bude představovat ohebné modely, které budou čím dál lepší a doufejme i levnější. Pokud by se vše podařilo odladit, určitě bych si podobný telefon koupil. Sice je ve složeném stavu tlustší než třeba klasický iPhone, ale v kapse je mnohem příjemnější než tenké, ale velké pádlo. No a co vy, koupili byste si ohebný telefon, pokud by se u něj odladily všechny mouchy a stál by přijatelné peníze? Nebo byste raději zůstali u současného konceptu telefonu? Napište mi to dolů do komentářů a pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Odebírejte kanál Recenze.cz, ať víte o všech dalších videích. A já se na vás budu těšit zase příště.